vás u nejnovějšího videa, které bude přečteném za druhé čtvrtletí roku 2024, tedy za duben, květen a červen. Co se týče přečtených knížek, tak jsem se ve druhém čtvrtletí trošku víc pohnula a přečetla jsem krásných 19 kousků. Byla bych ráda, kdyby tam ještě byl ten jeden navyše, abych to měla takové zaokrouhlené na 20, ale myslím si, že i 19 je docela v pohodě číslo. Takže se můžeme rovnou vrhnout na to, co jsem toto čtvrtletí přečetla. Mám tu i nějaké dobré kousky a samozřejmě tu mám i nějaké horší knížky, nebo respektive takové, které se mi moc nelíbily. A to už jsem jaksi avizovala v minulém videu, kde jsem zmiňovala, že jsem se pustila do série Selekce, což je vlastně taková dystopická růže pro nevěstu. Je tam několik finalistek, které bojují o srdce prince a naše hlavní hrdina Amerika je výjimečná tím, že tam vůbec nechce být a právě proto si získá velmi rychle pozornost samotného prince. Selekce jako taková je docela čtivě napsaná, takže čte se rychle, stránky se obrací doslova sami, ale má veškerá taková ta klišé young adult romantiáren. Bavil mě první díl, ten byl našlápnutý velmi dobře, ale s každým dalším dílem ta kvalita trošku klesala a staly se z toho takové ty žabomyší války zamilovaných lidiček a to mě úplně nebere. Přesto jsem se ale pustila i do následující duologie Dcera a koruna, která vypráví příběh další generace neboli Maxonovy dcery. A musím říct, že ta mi přišla ještě o něco slabší než Selekce, přestože jsem chápala, že se autorka snažila o nějakou hlubší sondu do duše dívky, která je zavřena ve zlaté kleci, která vyrůstá v přepichu a nepozná, co je pomimo hradních zdí. Ale i přesto Idlin jako hlavní hrdinka byla velmi nesympatická, nepříjemná, panovačná a jako zle se mi to četlo, co vám povím. A tímto se konečně dostáváme k první přečtené knize za druhé čtvrtletí roku 2024, kterým je Koruna, tedy druhý díl, závěrečný díl duologie. A musím říct, že přesto, že byl o špetičku lepší než Dcera, trochu se tam více vykrystalizovala ta povaha hlavní hrdinky a lépe se mi ji chápala, přesto jako celek, jako série mi tento příběh jaksi nebyl pochutí a nebudu se přetvařovat, že mě bavil, když mě opravdu nebavil. Často jsem se nudila, musela jsem se do čtení dost nutit a jediné toto zachránilo, že autorka dokáže psát čtivě a že tam byly některé ty politické otázky, které mě na tom nejvíc bavily. Přesto nebavilo mě to natolik, abych dala knížce moc dobré hodnocení, tedy Koruna jako závěrečný díl duologie u mě moc nezabodovala a dostala pouze 2 hvězdičky. Ale když už jsem jednou s Kierou Kass jako s autorkou začala, tak jsem se rozhodla definitivně přečíst veškerá dílka ze světa Selekce a proto jsem se pustila i do navazujícího bonusového dílka povídkové sbírky Šťastně až na věky, která, řekněme si, že jsem se do ní asi radši neměla pouštět. Přišlo mi, že šlo opravdu o produkt, který spíš cílil na to, aby vytáhl ještě trošku peněz z kapes fanoušků. Autorka si to hodně ulehčila tím, že se vracela k událostem, které už jsme poznali. Většinou pro mě docela nepodstatným událostem, o kterých nebylo úplně třeba víc číst. A jediná povídka, která mě opravdu oslovila, byla ta úvodní, která se zabývala tím, jak se královna, matka od Maxona, dala dokupy s králem. Ale všechny ostatní mi připadaly jako
takové ty vyřazené kapitoly, které si autorka dala do šuplíku a potom jenom vytáhla, oprášila a vydala v hezkém obalu. Takže za mě jediná povídka, která stala za to, byla ta úvodní o královně a všechny ostatní jsou zbytečným plýtváním mého času. Proto jsem knížce dala pouhou jednu hvězdičku a pokud se vám líbila, tak já vám to přeju, pokud se vám líbila selekce, tak určitě vás budou zajímat i příběhy postav, ale za mě opravdu toto nebylo dílko, se kterým by se autorka Bůh ví jak natrápila a spíš se chtěla podle mě trošku svést na vlně popularity série a to je tak asi všechno. Následně jsem se pustila do štafety, které jsem se účastnila a tuto štafetu jsem si i natáčela, takže pokud po sestříhání videa bude aspoň takové nějaké koukatelné, tak vám ho brzo zveřejním na tomto kanálu, ale ještě jsem ho neviděla, takže nevím, jestli to nebude moc nudné podle toho, tak možná to tu najdete brzo, ale tak jako tak vám chci představit knížky, které jsem v rámci štafety četla. Jednu z nich mám i doma, protože ještě než jsem se do štafety přihlásila, tak jsem knížku vyhrala v soutěži. Jde o úžasnou fantazii Ten, co kráčí se smrtí od Barb Riedl. Jde o českou autorku a jde o velmi originální literární počin, protože knížka je neskutečně vyšperkovaná po grafické stránce. Je úžasná, má spoustu ilustrací, každá stránka je dekorovaná takovými barevnými okraji a celkově je nádherně provedená. Příběh vypráví o detektivovi, který vyšetřuje zmizení malého chlapce. Při tomto vyšetřování ale získá velmi nečekanou posilu a to samotnou smrt. On od svojí babičky dostane skřínku a babička mu řekne, ať tu skřínku za žádných okolností neotvírá, že to je rodinné dědictví, předává se, ale ta skřínka nesmí být otevřena. Jenže náš hlavní hrdina je takový neposlušný týpeček a skřínku otevře a tím na sebe přivolá smrt. Smrt ho od té doby pronásleduje na každém kroku a není to taková smrt, jak bychom si možná představovali, žádné černé oblečení, kosa a podobně, ale je to bláznivá, barevná mladá žena s šílenými modními výstřelky. Na tomto díle je poměrně dost patrné, že jde o úvodní díl, tím pádem dost stran je věnováno poznávání světa, vysvětlování různých pravidel, co se týče fungování života a smrti. Na druhou stranu toto vysvětlování je extrémně zajímavé. Autorka opravdu umí přijít s neskutečnými nápady a hrozně mě bavilo odkrývat, jak právě tento svět v jejich očích funguje. Ono právě tady je zajímavé to, že i ty popisy jsou velmi zajímavé. A z toho důvodu já dávám 4 hvězdičky. Ta knižka je úžasná, já si myslím, že byste si ji měli přečíst, já si myslím, že byste ji měli mít v knihovnici už jenom proto, jak vypadá. Ale myslím si, že s druhým a třetím dílem jako celek bude fungovat mnohem lépe. A moc se těším na následující díly. Druhou knížkou, kterou jsem v rámci štafety přečetla, tu já sama v knihovnice nemám, ale jde o Venkov od Michaely Labákové. Jde opět o českou autorku, jde o dystopii mezi dvěmi znesvářenými skupinami, a to mezi venkovany a pokročilými. Pokročilí jsou měšťani, mají všelijaké výmoženosti, moderní techniku, jídlo v kapslích a podobné věci, kdežto vesničani žijou tak víc postaru, pěstují si svoji zeleninu, nemají nějaké takové technologické věcičky. A z těchto dvou skupin máme dva hlavní hrdiny, a to naši hlavní hrdinku, která je venkovanka, a hlavního hrdinu Meta, který je pokrokový. Ona je to totiž dystopie, ale je to dystopie, která se vyloženě soustředí na romantický vztah mezi hlavními hrdiny. Takže takové ty veškeré politické věci a podobné zajímavosti, které mě nejvíc baví na dystopiích,
tak ty tu asi úplně nehledejte, jde opravdu jen o romanci. Ale to je o osobním vkusu, pokud to vy jste fanoušky romantiáren, tak si myslím, že právě Venkov by vás mohl zaujmout a podpoříte tím i naše tuzemské autory, protože si myslím, že nějakou tu podporu si určitě zaslouží. Já osobně jsem moc ráda, že jsem se této štafety zúčastnila, užila jsem si ji, bylo to skvělé zase vykročit trošku z mojí komfortní zóny a jít tak více na nejistotu do knížek. Jsem ráda, že jsem si mohla přečíst i Venkov, přestože, jak říkám, romančáři nejsou úplně moji šálku kávy, ale i tak to bylo skvělé počtení a já moc krát děkuji oběma autorkám, že štafetu zorganizovali. No a jak jsem říkala, že moc nemám ráda romančárny, tak teď tu mám 3 romančárny, takže to trošku vypadá, že vám kecám, že jo? Ale jde o to, že já nemám rada takové ty klasické klišoidní romančárny, ale sem tam najdu něco, co mě vážně baví. A po takových knížkách já prahnu ve svých chvílích, kdy se mi nechce číst nějaké složitější čtení typu sci-fi. A právě po takových knížkách já pátrám. Sem tam se mi zadaří, jenže bohužel s Ex v éteru se mi zrovna nezadařilo. Je to knížka, kterou napsala Rachel Lynn Solomon a je to zároveň knížkou, kterou jsem vyhrala v soutěži. Já jsem si ji nekoupila a ležela už v mojí knihovnice poměrně dlouho, takže jsem si říkala, tak asi už je na čase se do ní pustit a zhodnotit, jestli ji nevystěhujeme z mojej knihovničky. A vystěhujeme, nelíbila se mi. Příběh vypráví o slečně, která, nevím jak se jmenuje, už jsem to i zapomněla, protože mě to vůbec nezajímalo, Shay. Hlavní hrdinka se jmenuje Shay a pracuje v rádiu. Má takového svého kolegu, tuším Dominik se jmenuje, kterého absolutně nesnáší, se kterým bojuje o své oblíbené nahrávací studio nebo nahrávací koutek, jenže pak se stane, že se snižují stavy a nějakou shodou okolností se oni dva musí dát do týmu a začít spolu natáčet podcast Ex v éteru, kde budou předstírat, že jsou bývalými partnery a budou dávat rady různým jiným lidem ohledně jejich romantického života. Na knižce se mi líbilo právě prostředí rádia, což byla docela změna, z takového prostředí jsem ještě já žádnou knižku nečetla a to bylo poměrně zajímavé a příjemné. Ale nelíbilo se mi, jakým stylem autorka podávala veškeré postavy v této knižce a to byl za mě zásadní kamen úrazu, zásadní negativum téhle knížky, že autorka se tu snažila být tak děsně multikulty otevřená všemu, až to bylo strašně násilné. Tam se nenacházela jediná postava, ani vedlejší, kde by se nepoukazovalo na její nějaké kulturní zázemí nebo na její sexuální orientaci. A jediný hlavní záporák tady je neustále označovaný za obyčejného bílého heterosexuála. A je to tam zhazované, jakoby za všechno zlo světa mohli obyčejní bílí heterosexuálové. Bylo, že to tam je dokonce v jedné větě napsané, kde hlavní hrdinka, když ji chcou vyhodit, řekne, že no jasně, že ten šéf si chce nechat Dominika a mě chce vyhodit, protože je to obyčejný bílý heterosexuál. A tenhle pohled na sebe já nemám ráda. Já nemám nic proti tomu, pokud jsou hrdinové homosexuální, nemám nic proti tomu, když se tam zapojí nějaké to kulturní pozadí, ale mám něco proti tomu, pokud autorka vyloženě staví knížku na tom, že jediní správní jsou buď nějaké orientálnější kultury, anebo ženy, anebo LGBT komunita. Ale pokud jste obyčejný bílý heterosexuál, tak jste špatní. Tak jste zápora, prostě, tak vy za všechno můžete. A tenhle pohled na svět se mi nelíbí. Mně se líbí, když jsou si všichni rovní
A to mi tahle knížka podle mě úplně neprezentuje, takže za mě 3 hvězdičky, protože příběh by nebyl až tak špatný, ale hrozně mě štvalo to číst z toho, jak to autorka položila. Abych jenom nehejtila, tak tu máme úžasnou Ellie Hazelwood a Analýzu lásky, což je už 2. knížka od autorky, kterou jsem si přečetla. Po Hypotéze lásky, která mě totálně nadchla, tak tu máme Analýzu lásky. Příběh tentokrát vypráví o vědkyni, která je veganka, která miluje kočky a musí spolupracovat, jinak opět docela podobný jej jako v Ex v Etheru, s typkem, na kterého má trošku těžké srdce, protože ho poznala ze svých studií a tam jí připadalo, že ji on úplně nemusí, že se na ní dívá tak skrz prsty a proto ona s ním zrovna spolupracovat nechce. A celkově ta jejich spolupráce má takovou napjatou atmosféru a ona se není jistá, jestli jí tento chlapík trošku nepodkopává úmyslně nohy, aby ona nemohla ve výzkumu pokračovat. Tahle knižka je skvělá. Naopak, od Ex v Etheru, kde mi přišlo, že veškeré ty kulturně společenské témata byly strašně na sílu, tak tady to tak nebylo. Tady to bylo výborně popsané, šlo tu i o postavení žen ve vědě, ale bylo to tak dobře zakomponované do toho děje, že to fungovalo. A už jenom z toho důvodu tahle knížka je skvělá a musím říct, že je mi hrozně sympatické, jakým způsobem Ellie Hazelwood píše. Dala jsem jí 4 hvězdičky z 5, protože Hypotéza lásky mě bavila o kapičku víc, ale i tak Analýza lásky mě absolutně nesklamala, je to moc dobrá knížka. A protože Ellie Hazelwood mě ani na podruhé nesklamala, tak jsem se rozhodla vrátit i ke 2. autorce Romanťáren, kterou už mám osvědčenou, od které se mi knížka 1 líbila. A to Mám tě ráda, nemám tě ráda od Jo Watson. A teprve, když jsem začala natáčet tohle video, tak jsem si uvědomila, že jsem si vzala tu 2. knížku a ne tu, kterou jsem četla. Protože Mám tě ráda, nemám tě ráda je právě ta knížka, co mě tolik bavila, co jsem od autorky četla už asi před 2 rokama. Tahle je naprosto úžasná, ale knížka, kterou jsem četla teď, tak se mě z lásku tě nenávidím a mám ji v knihovičce, teďka už pro ní nepůjdu, no. Dávám tady ještě tak fotku obálky, ať víte, jak vypadá. Každopádně tady už jsem tolik spokojená nebyla, protože Z lásku tě nenávidím je prvotina od Jo Watson a bohužel za mě tato knížka nefungovala tak dobře jako Mám tě ráda, nemám tě ráda, kde já jsem oceňovala ten úžasný, lehký, lehce bizarní humor autorky, zatímco s Lásku tě nenávidím byla sice vtipná záležitost, taková naivní, jednoduchoučka na čtení, autorka píše velmi čtivě, dobře se to čte, ale byla extrémně klišoidní a předvídatelná. Autorka v této knížce totiž zapracovala svůj vlastní příběh toho, jak se dala dokupy se svým manželem nebo lehce se inspirovala a jde hodně cítit, že ona postupovala podle nějaké šablony, kde měla ten příběh a do toho vsouvala takové ty klasické kliše, úplně ty nejočekávanější kliše, které byste mohli očekávat. Příběh vypráví o ženě v nesnázích, která bude mít sex na jednu noc a potom přijde do práce a zjistí, že jejich nový šéf je právě tenhle týpek, se kterým strávila noc v baru. A přestože ta knížka sama o sobě nebyla špatná, tak nebyla ani nějak výrazně dobrá, že by se dokázala odlišit od jiných podobných romanťáren. Tím pádem jí dám 3 hvězdičky, průměr, protože ona opravdu průměrná byla. Nebyla špatná, ale byla průměrná. Opravdu totálně jak synonymum průměrnosti. Po všech těch romanťárnách jsem si potřebovala trošku odpočinout s jiným žánrem a sáhla jsem po knižce skoro úplný seznam těch nejhorších nočních můr od Crystal Sutherland, což je taková trošku bizardní fantasy young adult o hlavní hrdince, která je posedlá fobiemi.
Celá její rodina věří, že každý z nich má nějaký velký strach, který ho jednou zabije. A naše hlavní hrdinka ještě svůj velký strach neobjevila, neví, co to je, neví, před čím se mít na pozoru, a proto si udělala seznam všech věcí, které by jí mohly ohrozit, kterých by se teoreticky mohla bát, a tím pádem by mohly teoreticky být jim velkým strachem a radši se jim bude teda vyhýbat pro jistotu, že jo. Jenže tento seznam objeví její známý spolužák, rozhodne se, že naší hlavní hrdince pomůže. Tahle knížka je extrémně zvláštní. Já se přiznám, že ještě někde v polovině, možná tři čtvrtině knížky, jsem nevěděla, co si o ní mám myslet. Protože ze začátku mě absolutně nebavila, přišla mi až moc divná, bizarní, až taková hrozně na sílu a nevěděla jsem, jestli vůbec chci pokračovat ve čtení, ale já knížky dočítám a díky bohu, že je dočítám, protože právě díky závěrečné části knížky jsem zjistila, že tahle knížka má úžasné poselství, že je ve skutečnosti úplně skvělá, že ukazuje, jak je důležité postavit se vlastním fobiím, jak můžou strachy a závislosti a podobné věci úplně zničit životy lidí, rodiny, a celkově je tam takový silný důraz na rodinné pouta, na důvěru, na nějakou takovou tu druhou šanci. Kdyby ten začátek nebyl fakt takový divný, tak asi knižce tam 5 hvězdiček. Ale tím, že bylo trošku těžké si k příběhu najít cestu, tak proto dávám 4. Ale i tak si tuto knížku rozhodně nechávám v knihovničce a rozhodně se k ní ještě někdy v budoucnu určitě i několikrát vrátím, protože ona opravdu tam má něco navíc, co já oceňuji a svým způsobem je vlastně dost skvělá. Pak tu máme opět jednu českou autorku, a to Proti srsti od Kláry Mandausové. Je to taková drobná knížečka, kterou jsem dostala na Vánoce od svojí kamarádky, protože zbožňuju kočky a tahle knížka je o kočkách, takže to je takové základní pravidlo, že pokud je to o kočkách, tak já to chci. Proti srsti je takovým dost jednoduchým příběhem o hlavní hrdince, která se cítí sama, nemá žádný stabilní vztah, je sice úspěšná v práci, ale pořád se cítí tak trochu osaměle. A právě proto si rozhodne pořídit kamaráda a macour je pěkná svíňka. Dělá na schvály, všechno rozbíjí, je to panovačná potvůrka, která musí dostat to žralo, které chce, a pokud ho nedostane, tak vždycky něco zničí nebo dělá zle. Je to zvláštní příběh, tím, že opět trošku jsem si musela zvykat na styl psaní autorky. Autorka je novinářka, tuším fejetonistka, ale když jsem se prokousala tou první, já nevím, čtvrtinou, polovinou, tak pak už jsem si navykla na humor autorky a musím říct, že jsem i přišla na chuť hlavní hrdince a macourovi. Nakonec se tam rozvinula docela zajímavá zápletka, co se týče ideálního partnera pro naši hlavní hrdinku, protože macour nesouhlasila. Macour dělala všechno pro to, aby tenhle týpek šel hodně rychle pryč. Takže to bylo dost vtipné počtení. A musím říct, že na takové rychlé zabavení se, tak je tahle knížka ideální. Hlavně pokud máte kočky nebo máte rádi kočky, tak tady si to užijete do syta a navíc to máte přečtené opravdu rychle. Takže za mě tohle je docela milé překvapení. 4 hvězdičky z 5. A to hlavně proto, že tam je kočka a že autorka s touto postavou pracovala vážně, zábavně a super. Pak tu mám 2 knížky v angličtině, jednou z nich je Sweet Story od Carltona Melika III., což je taková tenounka novelka na nějakých 100 stránek od autora, od kterého už jsem četla 2 knížky a moc se mi líbily, a musím říct, že tato byla taky skvělá. Přestože má jenom 100 stran, tak autor
opravdu umí na těchto malých formátech vytvořit neuvěřitelné příběhy, neuvěřitelná díla. Tento příběh vypráví o dívce, která hledá konce duhy, aby si mohla splnit přání. A když tento konec duhy konečně najde a najde tam duhového piráta, tak ten si nabídne, že jí splní její přání a ona si přeje, aby pršely sladkosti. Jenže tímto svým přáním trošku zkomplikuje celosvětovou situaci, protože těžké sladkosti, které začnou padat z nebe, začnou zabíjet lidi. Mě neskutečně bavilo otáčet stránky a zjišťovat, co dalšího se uděje, protože u Carltona Amerika nikdy nevíte, co se uděje. To prostě nedokážete předvídat ani za nic. A musím říct, že tohle se řadí mezi ty lepší od něho, aspoň co se týče mého názoru. Dům na tekutých piscích mě extrémně bavil a tohle je podobné kvality. Takže za mě nadšených 5 hvězdiček z 5 můžu totálně doporučit. Tahle knížka je opravdu jedním z hřebů jeho tvorby. Druhou knížku v angličtině, kterou jsem přečetla, je Deep Light od jedné z mých oblíbených autorek Frances Harding, což je autorka Stromu lží nebo Kůži plné stínu. Tyto dvě knížky od ní u nás vyšly. Na Slovensku vyšel Strom lží jako Strom klamstěv, ale další knížky od autorky u nás bohužel nevyšly a to jich vydala podstatně více, což mě neskutečně rmoutí, protože jako autorka je Frances Harding naprosto totálně úžasná. To je opět jeden z těch spisovatelů, co má neskutečnou fantazii, umí vytvořit úžasné světy, úžasné reálné postavy, se kterými budete prožívat ten příběh a navíc vždycky má nějakou hloubku, která se vám tak strašně dostane pod kůži, že když jakoukoliv knížku od Frances Harding dočtete, tak vám bude líto, že už je konec a bude chtít další. Deep Light vypráví o přímořském světě, o ostrovních zemičkách, kde na jednom z těchto ostrovů je náš hlavní hrdina, chlapec, který má takového rebelského kamaráda, který ho neustále táhá do různých nebezpečných dobrodružství. Jenže náš hlavní hrdina je takový trošku posera a on úplně nechce tyhle ty dobrodružství, on chce klidný život, jenže bohužel je stejně jako jeho kamarád. Oba dva jsou sirotci a bohužel jim není dopřáno žít obyčejný nudný život. Když se ale zapletou do dalšího takového pochybného podvodu, tak našemu hlavnímu hrdinovi se poměrně zadaří a je přesunutý do sanatoria, kde se léčí, kde dožívají kněží, kteří vyznávali původní božstvo. Toto božstvo už je desítky let mrtvé. Náš hlavní hrdina už ho nezažil, zná ho jenom z povídaček, které zbožňuje. Jenže tito bohové už mají tak trošku takový ten vibe mýtu, že spousta lidí ani neví, jestli reálně existovali, jenom se vylovujou z hloubky moří z kousky jejich těl, které mají zvláštní fyzické vlastnosti, například, že jsou velmi pevné a dají se z nich vytvářet lodě, zároveň dokážou skapálnit pod určitým tónem a podobné zajímavé věci. Takže lidstvo má o tyto zvláštní kousky materiálu zájem a jsou velmi vysoce finančně ceněné. No a naš hlavní hrdina právě se zaplete do celého komplotu s těly mrtvých bohů, s výzkumem vedený na těchto starých mrtvých bozích a zjišťuje, že tito bohové možná nebyli úplně takový, jaké on si je vybájil. Je to jenom část epického, úžasného mořského příběhu, kde vyloženě dýchá ten podmořský svět. Ty bohy si nepředstavujte jako humanoidy. Ti bohové tady jsou například obrovitánská medúza nebo žralok takových rozměrů, že požíral celé lodě, nebo
napůl žena, napůl kraboidní pavouk a podobné divné věci obrovských rozměrů, které dokázaly zničit celé ostrovy. Takže asi jako tady je na obálce, tak je to obrovská fantasy jízda, je to úžasný příběh, dechberoucí, strašně jsem si ho užila. A naprostých 5 z 5, o tom není pochyb, Frances Harding, já už jsem četla 2 knížky, ty jsem hodnotila 5 z 5 a byla jsem nadšená. A tohle je 3. v řadě, která je 5hvězdičková, naprosto si to zaslouží. A já pořád doufám, že se české vydavatelství vrátí k překládání dílek od Frances Harding, protože tohle je to, co na knižním trhu my potřebujeme. Něco takhle originálního, dechberoucího a úžasného. 5 z 5, naprostá, famózní kniha, příběh, doporučuji. A teď bude následovat hromádka hororu a thrilleru, protože jsem si dala takový jakýsi thrillerozní maraton. Jak jsem se totiž začetla do takových těch napínavějších, mrazivějších věcí, tak jsem zjistila, že přesně na tohle mám teď chuť. A četla jsem jeden thriller a horor za druhým, takže první v řadě jsou Přízraky domu Carrow od Darcy Coates, což je slavná autorka hororu, od které už já jsem četla první 2 díly série o strašidelných domech a toto je 3. v řadě. Nenavazují na sebe, jsou tu jednotlivé příběhy, ale je to v podobném duchu, vždycky tam nějaký dům, kde straší. V tomto případě jde o velké sídlo, které sloužilo jednu dobu i jako hotel. A protože v tomto obrovském sídle zřejmě straší, nebo tak se aspoň povídá, tak naše hlavní hrdinka Remy pracuje jako průvodkyně, která jednou za čas provází hosty tímto domem, ukazuje jim pokoje, kde se vraždilo, obrazy pána, který vraždil a podobné divné, temné věci z historie. No, jenže pak dostane zajímavou nabídku od jednoho z hostů na prohlídce, že by měl zájem v tomto sídle strávit týden spolu s ní, spolu s médiem a spolu s týmem, který má natáčet duchy přes různé technologické vymoženosti. A naše hlavní hrdinka trošku pochybuje, nakonec se ale přeci jenom dá zlanařit na tuto zajímavou akci. Jenže velmi nepřekvapivě tam začne strašit. Kvůli jisté průměrnosti a taky kvůli tomu, že předchozí 2 díly této série mě opravdu nadchly a tento byl sice velmi dobrý, ale nevyrovnal se jim kvalitou, tak 4 hvězdičky, ale i tak jsem si čtení opravdu užila a můžu doporučit. Pak jsem se pustila do autora, od kterého už jsem opět jednu knížku četla, do Rayleigha Stagera, od kterého jsem četla Poslední dívku a ta byla dobrá, ale nebyla jakože nejlepší top thriller, který jsem kdy četla. Přesto ale jsem cítila, že autor má docela dobrý styl psaní a zaujaly mě zápletky dalších jeho dílek a tak jsem se do nich rozhodla pustit. Máme tu 2 knížky a to Poslední lež a Zamkni poslední dveře. Co se týče děje, tak Poslední lež je ideálním čtením právě na léto, protože vypráví o táboru Slavík, kde došlo ke zmizení 3 dívek a dívka Emma, naše hlavní hrdinka, která s nimi v dětství sdílela chatku, se do tábora po x letech vrací jako dospělá žena, má tam vyučovat mladé tábornice umění, protože ona se mezi tím stala docela přijímanou umělkyní, malířkou obrazu, trpí výčetkami svědomí kvůli jistým věcem, které dopustila nebo které udělala, kde si myslí, že se rozhodla špatně. A právě proto je pro ní tohle taková druhá šance napravit svoje rozhodnutí z dřívějška a pokusit se vypátrat, co se jejím 3 spolubydlícím na tom letním táboře tehdy před lety událo. 4 hvězdičky z 5. Opět si myslím, že v té úvodní části to šlo trošku víc stuha, pomaleji. Autor si dost hrál s hlavní hrdinkou,
tak nějak nás seznamoval s její psychikou a ty akční věci se nacházely opravdu až vzadu. A já si myslím, že možná těch akčních scén mohlo být v průběhu knížky trošinku víc, i co se týče toho vyústění, které bylo extrémně zajímavé, jako ten závěr, to jsem nečekala, tak tam bych možná i pár stran navíc přijala, ale i tak velmi dobrý thriller a díky němu jsem se jenom utvrdila v tom, že od Rileyho chci číst ještě další knížky a už jenom to samo o sobě vypovídá o jeho kvalitě, že jsem se rovnou pustila do další jeho knížky, a to Zamkni poslední dveře, což je knížka, která je od Rileyho jedna z nejlépe hodnocených a já po dočtení chápu proč. 5 hvězdiček z 5, nebudu vás napínat, tohle si musíte přečíst. Tohle je úžasná, úžasná věc. Jde o příběh velmi chudobné dívky, která má finanční problémy a dostane úžasnou práci snu. A to, že má hlídat byt v velmi honosné čtvrti, v takové gotické historické budově u obrovského parku, kde žijou samé celebrity. A tento dům je zároveň nechválně proslulý tím, že v minulosti se tam udály nějaké tragické úmrtí. Nicméně jí to trošku začne vrtat hlavou po tom, co začnou mizet jiní podnájemníci, kteří jsou ubytovaní v budově společně s ní. Ona se tam seznamuje se sousedkou, která má vlastně podobný příběh jako ona, taky je docela na mizině, taky nemá rodinu a taky má hlídat prázdný byt. Jenže tato její nově získaná kamarádka zmizí a naše hlavní hrdinka si začíná klást otázky, že jestli není na téhle práci přece jenom něco možná trošku divného. Wow, naprosto úžasné dílo, naprosto úžasný příběh, bože. Já jsem si to tak užila, ty poslední stránky byly tak extrémně napínavé, že jsem se nemohla od knížky odlepit. Moc doufám, že se ještě k Rileymu Sagerovi vrátím a že objevím ještě nějakou další podobně dobrou. Mám dvě objednané, které mi teď někdy mají přijít a rovnou se do nich vrhnu. Obávám se, že toho už asi nic nepřekoná, ale i tak autor si mě prostě získal a i ty další knižky si chci přečíst, protože tohle naprostý top. A další thriller od další autorky, od které už jsem já něco četla, a to Nehoda od Natalie Barelli. Natalie Barelli napsala Hospodyni, což je knižka, kterou já už knižce mám a už jsem ji i četla, dala jsem ji tehdy 4 hvězdičky z 5, protože byla docela klišovní, předvídatelná, ale přesto hrozně čtivá. A ten samý případ je i Nehoda. Nehoda vypráví o naší hlavní hrdince, která pracuje, má dospívající dceru, žije si svůj život a pak se seznámí s další mladou ženou Evou, až jednou večer dojde k takové zlé situaci, k nehodě, kde oni jedou spolu z večírku, jenže pili a brali ještě nějaké látky, kde Eva přemluvila naši ústřední protagonistku, aby sedla za volant, vždyť je to jenom kousek, no jenže cestou někoho srazili. A v tu chvíli se karty obrátily a z úžasné přátelské Evy se stala hnusná mrcha, potvora vyděračská, která naší hlavní hrdince ničila život a brala si všechno, co bylo její. O všechno se jí snažila připravit, což je zároveň i hlavním negativem knížky, že děj víceméně nepostupuje příliš dál. Ono jsou to scény, které mají čtenáře vyburcovat k nenávisti k Evě, které vás mají vyloženě vyprudit tak, že máte chuť knížku mrsknout o stěnu, což nesedělo, jako já jsem
tolikrát tu knížku zavřela a řekla si, já prostě tohle nedám, já to prostě nemůžu číst, já to je tak k naštvání, to je tak strašně vytáčející knížka, že já jsem nedokázala některé ty kapitoly číst v kuse. Já jsem si to musela porcovat, protože jsem vždycky chytla záchvat v steku, jak na Evu, tak na hlavní hrdinku. Ta knížka byla neskutečně k naštvání, ale zároveň extrémně čtivě napsaná. Takže já jsem ji odhazovala naštvaně, pak jsem se k ní zase vracela a pak jsem ji zase odhodila, že oh, to se nedá. Ale zase jsem se k ní vrátila, protože jsem chtěla vědět, jak to dopadne a ty stránky lítaly pod rukama. Díky tomu dávám 4 hvězdičky z 5. Ten příběh sám o sobě není nic světoborného. Je to něco, co by napadlo i každého z vás. Je to opravdu velmi jednoduchý děj, který víceméně se točí neustále okolo toho samého, jenom jde o různé scény podobného typu, ale přesto je to tak strašně čtivé a tak strašně to dokáže vyburcovat emoce ze čtenáře, že nemůžu tomu dát horší hodnocení než 4. Přestože na 5 to není, protože není žádný literární skvost, ale jako čtivo to bylo opravdu silným zážitkem. A teď 2 thrillery od německých autorů, oba dva u mě bohužel příliš dobré hodnocení nesklidili. Prvním z nich je poměrně dlouhotrvající ležák Amisa zmizela od Franka Kodiaka, což je knížka, kterou jsem vyhrala v soutěži a už jsem ji tu valala docela dlouhou dobu, tak jsem se rozhodla to pokořit. A musím říct, že tohle nebylo úplně mým šálkem kávy z více důvodů. První zásadní důvod je, že knížka je neskutečně zle přeložena. Ten překlad je vyložit tragický. A už jenom z toho důvodu vám teď rovnou můžu říct, že knížku vám nedoporučuji za žádných okolností. Pokud si chcete tuto knížku přečíst, tak pokud umíte německy, tak si přečtěte v originále, ale jinak opravdu za mě velké ne. A varuju vás před tím, protože ten překlad je jeden z nejhorších překladů, co jsem já kdy četla. Ozve se rána a hlavně řekne, co to bylo? Teroristický úder? Možná teroristický útok, že by? Ne. Nebo tam bylo slovní spojení propast mezi námi, chápete, v přeneseném významu, jako je mezi námi propast, ale ne doslovně. A překladatel to přeložil jako příkop mezi námi. Pak tam je hlavní hrdina, který je soukromý detektiv. Tak v tomto vydání není soukromý detektiv, ale je privátní detektiv. A podobné hovadiny přeložené. A kromě toho ještě ty samotné dialogy jsou tak divně přeložené, jako by to možná překladal nějaký překladač nebo něco, ale ty dialogy vyznívají, jako by se bavili nějací 2 androidi. No a jako ukázku vám tady přečtu scénu, kdy mladá dívka uteče z domu a její maminka vyzývá tatínka, aby se za ní vydal, aby se jí vydal hledat. No a abyste měli představu o tom, o čem mluvím, když říkám, že jsou ty rozhovory, jako by se bavili 2 androidi. Tak, přived ji zpátky, prosím, zamumlala mu Lidie do krku poté, ho od sebe trochu odstrčila a znovu na něj pohlédla. Jsem si jistá, že na tebe čeká. Myslíš? Lidie přikývla a usmála se. Kam šla? Do úrovně 24. Ach! Martin se bezradně poškrábal na hlavě. Nastěhovali se do města před 3 týdny, ještě neměl žádný přehled. Naproti benzince aral u kruhového objezdu. To je místo, kde se tu setkává mládež. Asi bych to měl jako místní novinář vědět, že? Vědomosti jsou sbírka zkušeností a ty v úrovni 24 získáš dnes večer. Lidie ho políbila. Jako, už jenom ta poslední věta. On se jí zeptá, že ta úroveň 24, že to je nějaký klub asi, a že by o něm měl vědět a ona mu na to odpoví. Vědomosti jsou sbírka zkušeností a ty v úrovni 24 získáš dnes večer. Kdo normálně se takhle baví? Obzvlášť po tom, co vám uteče dcera z domu a vy se bavíte o tom, že byste ji měli jít hledat. Tak podobné duchu jsou veškeré dialogy v téhle knižce. Kromě toho, že jsou špatně přeložené, tak jsou i tak divně přeložené. Díky tomu se knižka hrozně špatně čte. Je to opravdu chybou toho překladu.
A pokud se snažím, i když to jde velmi těžce, odhlednout od toho, nakolik zle je přeložena ta knížka a snažím se zaměřit svoji pozornost na ten příběh v pozadí, tak je to docela taková detektivní klasika. Opravdu je to vyšetřovačka, zmizení dívek, není tam nic moc extrémně jedinečného, originálního. Nechci zhodit knížku kvůli tomu překladu, teda nedám jí jednu hvězdičku, nakolik by asi si zasloužila, kdybych hodnotila i ten samotný překlad jako produkt na našem trhu, ale budu hodnotit opravdu ten příběh. Příběh je na 3 hvězdičky z 5 a za mě ten překlad je tragický, strašný, zle. A druhým německým autorem je slavný Sebastian Ficek a knížka Terapie, což je knížka, která má úplně nádhernou obálku. Bože, ty originální obálky od našich českých nakladatelství Anak, tak ty jsou úplně topové, povedené, originální, skvělé. Hrozně se mi líbí, jak si s tím Češi vyhráli při našich vydáních. A taky jsem doufala, že ten příběh mě bude bavit, protože Sebastian Ficek je dost slavné jméno na poli thrilleru a jako autor já jsem od něho měla velmi vysoké očekávání. Bohužel tady mi to opravdu nesedlo. Není to chybou autora, protože ten píše velmi zajímavě, skvěle, má dobrý sloh, jde vidět, že je literárně velmi zdatným autorem, ale nesedlo mi to opravdu dějově, protože jde tam o lékaře, o psychoterapeuta, kterému se před lety ztratila dcera, on neví, co se s ní stalo, nikdy se nenašla. A my sledujeme ho o pár let později, kde zrovna tráví čas ve svém prázdninovém domku na ostrově a snaží se odpovědět na otázky z rozhovoru právě o této dceři, o jejím zmizení. A z ničeho nic se mu za dveřmi objeví neznámá žena, která tvrdí, že potřebuje terapii a on, i když ji odmítne, že už terapie bohužel neposkytuje, protože už jako psychoterapeut nepracuje, tak ona je velmi neodbitná, trvá na tom, aby s ní terapii prošel a brzy se začnou objevovat jisté náznaky, že možná má tato dívka něco společného s jeho dcerou. Velmi zásadním tématem v této knižce je schizofrenie. Celkově je to tou schizofrenií dost protknuté. A to je právě zásadní problém, který já s tou knižkou mám. A ten se netýká, jak jsem říkala, stylu psaní autora, který píše skvěle, ale toho, že já nemám ráda ty příběhy, kde nedokážete usoudit, jestli ty postavy mluví nebo nemluví pravdu, jestli jsou to jenom přeludy nebo jestli to je skutečnost. Autor, já nepochybuji o tom, že je dobrým autorem a určitě si od něho ještě něco přečtu. Budu doufat, že to bude trošku tematicky odlišné a tím pádem mi to lépe sedne, protože on v mých očích má určitě potenciál jako autor světoznámý thrilleru, ale bohužel Terapie zrovna nebyla tím dílkem, které by sedlo mně osobně. Proto 3 hvězdičky z 5, ale i tak se těším na nějaké další autorovy kousky a doufám, že ten další, který si přečtu, mě natchne o něco více. Dostáváme se k poslednímu přečtenému thrilleru, a to Doveruj mi od J.P. Delaneyho. A tohle byla opět jedna knížka, kde jsem sáhla velmi dobře. 5 hvězdiček z 5, opět thriller, který vám můžu velmi ráda a ochotně doporučit, protože je to dílko, které má opět něco navíc. Velmi zajímavým způsobem totiž zapracovává básníka Baudelaire a jeho dílo Květy zla. Příběh totiž vypráví o zvláštních vraždách, které zdá se jsou podle určitého vzorce. A naše hlavní hrdinka pracuje pro
právnickou firmu jako taková volavka, kdy ona nabalí ženaté chlapy, pořídí z toho videozáznam a ten potom poskytne právnická firma manželkám, aby mohli mít nějaké důkazy k rozvodu. Díky tomu se ale naše hlavní hrdinka přichomítne k jedné zlé situaci, a to tím způsobem, že má opět případ, kdy má nabalit jednoho ženatýho chlapa, jenže tento velmi výjimečně, moc často se to nestává, odolá a podaruje jí básnickou sbírku Květy zla od Baudelaire. A odjde. Ona tedy jde za manželkou, řekne jí, že bohužel žádné důkazy o nevěře nemá, takže může být ráda, že má věrného manžela, jenže manželka není potěšena, právě naopak. A chvilku na to, pár dní na to, naši hlavní hrdinku navštíví policie a vyslýchají kvůli vraždě této ženy. V souvislosti s tím ale požádají naši hlavní hrdinku o asistenci, a to proto, že právě básnická sbírka Květy zla, jak se zdá, souvisí s mnoha vraždami, které se v průběhu let objevovaly a kde ženy byly vražděné nějak ve spojitosti s básněmi od Baudelaire. Knížka je rozhodně zajímavým počinem, který vás obohatí například tím, že obsahuje mnohé informace o básníku Baudelaireovi. Objevují se tam i útržky jednotlivých básní. Navíc autor píše velmi inteligentně a zajímavě, takže nejde o klasický thriller, má to něco navíc, je to takové inteligentnější počtení. Moc mě bavilo, jakým způsobem Delaney píše a jako autor u mě velmi funguje. Proto se rovnou pustím i do dalšího thrilleru, který od ní mám, a to Ta predo mnou. Toto ale u mě sklidilo obrovský úspěch, takže 5 hvězdiček z 5 moc doporučuji. A úplně poslední přečtenou knížku, kterou jsem v tomto čtvrtletí přečetla, 19. knížka, první díl trilogie Problém 3 těles, který určitě znáte jako Netflix adaptaci, protože taky sklidila dost výrazné ohlasy a byla dost populární v nedávné době. A právě to mě nějak dostalo k čtení této trilogie, protože jsem viděla trailery na seriál, podívala jsem se na prvních pár dílů, nadchly mě, hrozně jsem si chtěla sérii přečíst jako beletristickou předlohu a právě proto jsem si zažádala u nakladatelství Host o recenzní výtisk. Poslali mi celou trilogii, čímž moc děkuju. Zatím jsem přečetla první díl a druhý díl, o tom si povíme v dalším přečtenu, protože ten už dočítám. Pokud jste neviděli seriál, tak velmi rychle, o čem vypráví první díl. Problém 3 těles vypráví o našem reálném světě, kde se z ničeho nic začnou objevovat hry z virtuální reality, kde se zapojují mnozí lidé a kde si můžou zahrát hru, ve které se snaží zachránit civilizaci před zánikem. Tato civilizace žije na planetě, kterou obíhají 3 slunce a tím pádem je tam narušená jak nějaká ta geologická sféra, tak meteorologická. Je tam občas šílený mráz, někde zase šílené teplo, pak jsou tam nějaké problémy s gravitací a podobné věci na základě toho, kolik slunci je zrovna v jakém rozložení. A oni se snaží v té hře vypočítat, jestli se dají pohyby slunce nějak předvídat a tím pádem, jestli tato civilizace může existovat zdárně dál. No, jenže zároveň s tímto se začnou v našem světě dít zvláštní události. A to, že naše největší vědecké kapacity se začnou zabíjet. Většinou to vypadá jako sebevraždy, pak se začnou objevovat lidem odpočty, kde se jim odrátává čas. A celkově naše vědecká sféra je trošku ve špatném stavu. Brzy zjišťujeme, že jsou zatím
mimozemské civilizace, nebo respektive jedna mimozemská civilizace, která tímto sleduje určitý záměr, který vám nebudu prozrazovat, ale pokud jste viděli seriál, tak jistě víte, o co v problému Tři těla zde jde. Extrémně zajímavá, propracovaná sci-fi je problém Tři těla. Jako autor je velmi, velmi, velmi inteligentní člověk, který umí propracovat sci-fi svět do nejhlubších detailů. On zapracoval jak asijskou historii, tak velmi důkladné technologické rozbory různých vědeckých věcí. Zároveň ale někdy zachází tak příliš do hloubky, až je to možná trošku na škodu a odvádí mě to od toho ústředního děje. Charaktery v problému Tři těla mi přišly tak trochu odosobněné. Přišlo mi, jako by postavy sami o sobě neměly charakter. Jako by se nelišily jedna od druhé a tím pádem jsem měla problém vytvořit si jakýkoliv vztah kterékoliv z postav. Toto dílko můžu doporučit hlavně čtenářům, kteří mají rádi komplikovanější, propracovanější sci-fi a kterým nevadí nad knížkou strávit trochu delší čas a stojí jim to všechno za to, aby si přečetli něco opravdu velmi hodnotného po literární a vědecké stránce. Skvělá knížka, přesto ale za mě má nějaké drobné mouchy a to ty charakterové vlastnosti, které mi tam chyběly, ty emocionální náboje, které jsem postrádala a z toho důvodu 4 hvězdičky z 5. Přestože si myslím, že jde o velmi, velmi hodnotné a skvělé literární dílko a že autor je opravdu kapacita. A tím jsme se konečně dostali na konec dnešního videa. Máme za sebou 19 mých přečtených knížek. Doufám, že vás moje video bavilo. Doufám, že si na základě mého doporučení některou knížku přečtete a že se vám bude líbit. Určitě mi do komentářů napište, jestli jste některou z mnou zmíněných knížek četli, jestli se vám líbily, nelíbily. A uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně.